do začátku, ale nový zoby ne. Však je to hraje, no, však to hrajem pro ty pěkně. Ne, rozhodně ne. Každý to hraje kvůli pixelu. Piča, proč jsem mi rychlejší, vole, jak je7 a to je... Jedu to, To není možný, vole, to není možný, vole. Jo, ty nejsi od nás klanou, to je klasika, vole. Ke kterému šutru? Tady k tomu. To je... Tam k tomu, ne? Nebo tady nahoru. Neumřu. Ne, tak uvidíme, až ten 25. Kámo, dám ti minutu a půl maximálně. Minuta a půl maximálně a už nebudeš. Já mám to spotno, kluci. Hoši v klidu, vole, držíme si pozice, vole, oni budou hrát. No, já bych jako chtěl jako ujasnit, že pozice nemáme žádný, to je... Já získávám pozice, kluci. Máme dobrý pozice, vole. No, to vidím ty trady, to mi stačí. Minus 3K. Já jsem viděl jenom tady to FD. To mi stačilo. To mě prostě nalevo, vole. Já to tady farmem, vole, jak za mladá. Hele, Aha. 87 a fotbal nese, no, tak máš ten sál tak jako tak 40 sekund. Něco se tady zatahuje, ty vole, nevím, co to je. No, tak dlouho nesem. Nejedu nikam. Jo. No, tak ty nejezdí, vole, ty máš malo HP, vole. Doufám, že To třeba pak ten to bot nes. bude tady na trapu, vole. No, to byla výborná pozice. Nelíbila. Ale vydržel jsem jak minutu a Pojď, půl. pojď, pojď! Leroy! Ne, Babo! Babo! Nemáš. Co si děláš, Máš. prdel?